Ahoj, ahoj, tak vás vítám u dalšího videa z Kingdom Come. Úvod máme za sebou. Momentálně se nacházíme v mlýně mlynáře Peška. No a jako první vezmeme si nějaký ty svoje věci. Tak, v tuhle tu chvíli vezmu úplně všechno. Poblíknu nás a zbytek naházím zpátky. Takže zbroj, vezmeme si samozřejmě Blanchin prstýnek, boty, čepici. Máme tady Gambleson válečního oře. Je to jeden z prvních předmětů DLCčka. Jestli se nepletu poklady minulosti, že by... Máme na ně tadyhle mapky. Tady 1, 2, 3, 4, 5. Je to úplně úžasná záležitost na nahrabání základního ekvipu. Některé věci jsou i tak dobrý, že do konce hry nemá cenu měnit. Takže uvidíme, jak se do nich pustíme. Tak, další necháme si ten Gambleson. Mně se prostě líbí. Kabátec červený, asi ani ne. Okay, jo. Naboucháme to na něj. Dobroká to nechci tohle. Kla, Kiris, nohavice, če, je, hnědý určitě ne. Panský zelený, máme. Nohy pobíjený, nasadíme. Purpoint, purpoint. Tak. Horší, horší. Nasadíme ramena, nasadíme rukavice a máme to. Když už tu máme u sebe věci, tak na tohle nic, taky nic, krejčovský. Na to nemáme vitamíny, očividně. Nenaděláme nic. Popravíme si bodky a opravíme ramena. Jen tak dál, jen tak dál. Tak, zbytek nacpeme do truhly. V tuhle chvíli toho až tolik nepotřebujeme. Tak, uvolníme inventář, jasnačka, pak to samozřejmě všechno prodáme. Ne, ty hledáme pryč. Tenhle prsten, tyhle šaty, OK. Tak, mrknem, ten je na obratnost, ten je taky na obratnost, ale dáme je oba takhle. Nekvalitnější pitu necháme, jídlo máme dost, ale necháme s tou u sebe. A ostatní. Damašek tu necháme. Nářadí tu necháme. Tak. Dobrý, vlámský sukno taky. OK, už nejsme tolik přetížený. Takže, pobereme si tady houstičky. Najíme se. A jdeme řešit úkoly. Tak se najez, krásná práce, pohodička, klídek. Jo, já musím otevřít. To bych tady byl dlouho. Tak, opláchnem se. Oh, jo, kompletně se nám aktivoval obsah, nebudeme řešit zatím. Nazdar, pejsane, ty jsi krásný. Čau, chlape. Jsem Jindřich. My name's Henry. Thank you for taking care of me here. My name's Peshek, and I'm the miller here. You've already met my niece, Teresa. She took care of you for 2 whole weeks while you were in limbo. And talking of you being at death's door, while you were lying here, you worked up quite a bill with the bloodletter, who came now and again to keep you alive with his potions. That quack doesn't come cheap. I paid him what I could, but I still, that is, you still owe him. I see. But it's better to be in debt than to lie dead in a ditch. What do I owe? I'm not afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better job for you. But it's not something any fool could do. Tak uvidíme, co to you bude. You prove to me you're a clever lad. I might trust you with something you could really make money from. What do you say? Jo jo, a bude tady zlodějna. Well, what would you need from me? A trifle. Just to take something from someone and bring it to someone else. And not get caught while you're doing it. That sounds straightforward enough. Except for not get caught. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. It's just a job like any other. Only this one requires, let's say, the right moral disposition. Do corpses bother you? No honorable man should touch them. That's the executioner's job. Did you expect I'd give you a hoe and send you out to the fields? You can dig all right, but somewhere else.
I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional work. Hmm? I was prepared for just about anything, but that's a bit much. But go on. Tell me more. Listen, it's about this ring my mate, Wojciech, the Kohelnitz Miller, had his eye on. Trouble is, they buried the ring by the gibbet along with the villain they hung while he was wearing it. Jesus Christ. You want me to dig up a corpse, take a ring from it, and give it to your friend in Kohelnitz? There's nothing sacred to you. Money first, morals later. That fellow is dead. He won't miss it. Whatever bleeding heart came up with the idea that it's disrespectful to disturb a corpse never read the Bible. It's still a human body, only it's missing a soul. Why be disgusted by something created by God? Jasně, jdu do toho. I think I've already heard more than I need to know. You've got the tongue of the devil himself. If you tried hard enough, I bet you could justify sodomy with a goat. Watch your mouth, boy. There's a shovel here around the mill somewhere. If there's any problem, come and see me. And here's something on the side to make you dig better. Thanks. I'll need it. I can't believe I've come to this. Digging up corpses. Oh, and watch out for the executioner and his hounds. They're pretty savage. And I don't just mean the dogs. You can just throw them some meat. The dogs, that is. But the executioner? Well, don't vex him. May the Lord watch over you. Okay. Ještě si s tebou pokecáme. Tuj. No, lopatu si seženu, to je samozřejmý, ale... Nazdar. Opět. Tak. Naučíme se otevírání zámku, který už teda umí. Umíme. Ale díky tomuhle tomu si vylepšíme skill. Tak. Máme. Now turn the whole lock of the blade, but don't stop holding the tumbler to the pit. You're a dab hand out. Těžká pohoda. Máme z toho sejbovici, těžká pohoda. Tak. Can you tell me... To s ním pořešíme potom. Tak, grošu mám sice mraky, ale to nevadí. Teď si zajdeme sebrat lopatu. Ta je hned tady. A jdeme vyrazit za katem. Tak. Děláme akorát ještě pár věcí, ať tolik nechrastíme. Hlučnost 44. Hlučnost 38, to už je pěkný. Takhle by to nejspíš mělo stačit, počkej. 29, teď vypadáme celkem dobře. Sundáme, sundáme. Sundáme. Tak, já myslím, že vypadá hodně dobře. Já mám nasazený vůbec ten meč, já myslím, že nemám. Tak, s mečem to vypadá hned líp. Pokládám, že tady po cestě bychom nic potkat neměli, co by nás mělo napadnout. Ale i tak, jistota je jistota. Tak se zase pěkně vydejchej. Tak, nahoře na informačním panílku máme Ačko, což je ten úkol, který momentálně plníme. Máme dojít k tomu katovi. Takže tam dojdeme. Tím, že teda nebudeme kopat, rovnou mu vykrademe truhlu. Kde je ten prsten, který se tady jedná. Nemá cenu se zdržovat tím, že vykopeme mrtvolu, pak budeme kecat s katem, budeme to hrotit. Zbytečně zlouhavý. Tak. Tak se zase vydejchej a jdeme. Tak jedna z prvních věcí, které chci řešit, tak kradu blbě. Tak je pořízení koně. Protože já poněvadž inventář máme malinkatej a potřebujeme někam strkat ty naše krámy, co někde nakrademe, vyzbíráme a tak dále. A na to je ideální kůň.
Takže jakmile to půjde, půjdeme si hned nějakýho koupit. Tak, vyběhneme tady nahoru. Támhle už je ta Katova chatrč. No chatrč, on je to barák jako kráva, ale budiš. Tak, boukneme tam plížení. Ejda, jo, dobrý, zrovna nám to vyjde. Tak, čoklíci si mě nevšímají, je to dobrý. A krem dovnitř. Tady nemám co dělat, takže fofrem vylovíme zámek. Hotovo. A tady máme ten prsten a rovnou k tomu ty jeho věci. This is nothing but an ordinary copper band. It's not worth a tin penny. Tak, máme tady ještě další truhlu. Vedle je ještě taky jedna. Tak je všechny vybrakujeme, když už tady jsme. Tak. Tady není nic zajímavého, takže jdeme ven. Tak ještě nám zbývá tady truhlička. Jdeme rychle, než se nám vrátí zpátky kat. Tak. Tady máme aspoň prachy. Tak, jinak zase nic zajímavého. A tady už nic není. OK, takže jdeme ven. Jako bych tu nebyl nikdy, člověče, nazdar. Tak, využijeme rychlého cestování. Rovnou vyrazíme do Mlejna. Tak. Už tam budem. Tak, krásná práce, koukám. Nasycenost je malinkatá, takže se trošku doplníme. Ať můžeme v klidu pokračovat blbnutí. Až se nám to teda rozhodne načíst. Tak, jídlo. Co si dáme? Dáme sejra. Tak. Koukám, jsme unavený, takže se ještě taky dojdeme asi vychrápat. Nazdar. I'll have that ring for you. Good. Nice to know you're the sort of lad I can trust with a job like that. Now run with the ring to Wojtek, the miller in Kohelnitz. He'll have some work for you, and I'll have something for you soon too. A clever fellow like you will never want for work. At the very least, I'll buy... Horký zboží. ...goods from you. I mean the kind that used to belong to someone else and you can't sell to just anyone. You'll buy stolen goods from me. Thanks for your trust. I'm sure that'll come in useful. To bude hodně hodit. Tak. Pobereme si věci z truhly a jdeme prodávat. A že těch věcí zrovna málo nemáme. Tak. Tak mu nadběhnem. I've got some goods here whose owners might miss them. All right. Let's see what we can do about that. Takže prodávat. Raně prodáme. Jejda, to není za moc. No, nevadí. Čapku si zatím necháme, kabátec prodáme. Tenhle si nechám, tenhle prodám. Prodám. Bobo jako podkovy, jasně. Ty taky prodám. Prodám jedny ramena. Rukavice si nechám a tohle taky prodám. OK. Tadyhle máme damašek. Máme dál. Vlámský sukno. OK. To bude nejspíš pro tuhle chvíli všechno. Tak. Přijmout. Máme vyřízeno. Super. Tak, teď se zajdeme vychrápat. A pak vyrazíme vedle. Tak, spát hezky.
Dáme to na 12 hodin. Ať běžíme za ním ráno. Paráda. Tady se najíme z kotlíku. Jo, tak nenajíme. Máme smůlu. Takže použijeme zase naše jídlo. Tak, dáme sejra. Už se to i prodáme, tyjo. Tak, nasycenost 76. Dáme ještě takhle. A vyrazíme. Tak. Tím, že tady už pro jistotu, vzhledem k tomu, že můžeme potkat nějakého nepřítele, nasadíme věci. Tak, nasadíme kabátec. Nenasadíme, mně se nelíbí. Tak. No a kdyby nás náhodou někdo napadl, tak jsme aspoň připravený. Ta čepice je nic moc, ale lepší jak drátem do boka. To zdejcháš, to je hrozný tohle z toho. No, uvidíme, jestli budeme mít tentokrát štěstí nebo ne. Protože v těchto těch místech se čas od času vyskytují banditi. A nebylo by úplně nejpříjemnější je v tuhle chvíli potkat, když ještě neumíme pořádně bojovat. No ale aspoň by to byla trošku výzva. Ale jo, vypadá to dobře, vypadá to, že tady nic nebude, takže... pohoda. Tak. Za chvilku tam budem. Čo by se měli toho koně, protože bez něj je to fakt hrozný. To jsou zvuky, tyjo. Zase zrychlíme. Za chvilku tam budeme. Krásný, jak lítáme, tak se nám zvedla vitalita, hezký. Tak, nikdo nás nenapadl. Krásný průběh. Další zajímavost. Ne, boží muka tentokrát. Tak, tady u druhého mlynáře dostaneme další zlodějský úkol. Ale ten si necháme na později, protože je v Talmberku. No a tam se mi nechce, dokud nebudu mít koně, protože to tam si potom celý vykrást. Když už, tak už. Tak, tady máme druhý mlýn, krásná práce. Odevzdáme ten úžasně drahý a strašně cenný prsten. A kde seš, tady seš. Pokrápeš někde? Tady chrápeš, nazdar. Nazdar, nazdar. Miller Peshek from Ratai sent me with this ring for you. A ring. Here it is. Useless fucking bauble. Esky. You must be Henry, right? Peshek told me about you. What the? Why did you throw it away?
Do you know how much trouble I had to get it? Peshek said it was important to you. Like I said, it's a piece of junk. It was just a test to see if you've got the balls to work for the miller. It's a custom of ours, testing fledglings in the trade with a nice little wild goose chase. We need to see if you'll be hobbled by pointless principles, or if you're willing to use your head. Congratulations, you passed the test, and now we'll have a few jobs for you. No, super. What am I to do with these things I pilfer? No one will buy stolen goods from me. Buying and selling stolen goods is a crime. But if they're worth something, I can make sure they're... Že to u sebe hezky schovat, no? ...properly cared for. Not that I'd buy them from you, but I could store them for you. And you'll get some coin for taking care of them before. So if someone loses something, and I happen to find it, I can bring it to you to store, and I'll get groschen for it. That's the arrangement. Krásný slovíčkaření. Do you need help with anything? Just in time. There is a certain matter I need resolving. I have some scores to settle with the commander of the Talmberg Guard, and I want to get my own back. You may have heard that Sir Robart of Talmberg is a stickler for having all his gear neat and tidy. The commander of the guard? Sir Robart? I'm already confused. Just tell me what I need to do. It's like this. I want you to break into the Talmberg Armory and steal a few Waffen rocks with the coat of arms on them. And once Sir Robart finds some of his guardsmen's equipment is missing... He'll see to the commander of the guard, who's the only one with keys and answerable for their safekeeping. When Robart finds out he's losing things from under his nose, he'll have him whipped. And I'll get what I'm after. Jak jsem říkal, další úkol je na Talmberku, ale do toho se teď hned pouštět nebudeme. Samozřejmě ho přijmu, jinak by to nešlo. I'll burn them to get rid of the evidence. Just make sure you don't get caught. No neboj se, mě nikdo nechytí. Tak, super. Další část máme hotovou. Takže se vrátíme k Peškovi. Tak. Ouha. No, tak jdeme na to. Vypadá to, že budeme bojovat, vážení. Na to, že to absolutně neumím. Momentálně. Tak to bude zajímavý. OK, budeme tasit. Blood will be spilled. Tak. Jdeme na to. Tak, zvedla se nám obratnost. První je vyřízený. Tak se trošku vydecháme. A už se nás vedla i síla, krásná práce. Oh! Ty máš žalapartu, ty parchante! Is that the best you can do? Nazdar, hajzle. No, tak první souboj dopadl ještě relativně dobře, mohlo by hůř. Má to ještě někdo? Nemyslím si. Tak, tohle máme pěkně na prodej, prachy se hodějí. Vezmeme si houby a ovoce. Hele, ty nohavice za 177. Není úplně nejhorší. Tak, tady to přeskočíme, tak to obejdeme teda, no nedá se nic dělat. Koukneme, co mají u sebe tyhle ty další dva. Ty umřeli někde tady, ne? Tyjo, kde jsou ty mrtvoly? Mě zdrhli asi, tyjo. Ale tady je. Jo, tady jsou. Já jsem si říkal. Tak, tohle by bylo. Od tebe toho více brát nebudeme. Týka ta se hodí. Tak, prachy. Černý houby. No. A víc toho zajímavého nemáte. Tak, OK. První souboj máme za sebou, hezky.
Ale tady byla někde ta halapartna. Hele, to je překovaná kosa. Můžu nic v ruce. Jo, ale já nemůžu skákat, když jsem přetížený, no tak to je fakt skvělý. Vylezeš tam? Vylezeš tam, dobrý. Válně, co stojí? Překovaná kosa, vůbec nic. Takže zahazujem, nazdar. Tak. Dáme zase rychlý cestování. Teď už si myslím, že nás po cestě nic nepotká. Tak. A taky si pokecáme s Terezou. Když už tady jsme. Ale prvně si pokecáme s Peškem, vylepšíme si schopnosti s otevírání zámků a naučíme se vykrádání kapes. No a nečekaně si od něj vezmeme další zlodějský quest. Až se nám to opět teda načte. Ty loading screeny jsou úplně strašný, tyjo. No nazdar. God be with you. Tak. Neměl bys nějakou práci? Of course I would. And surprise, surprise, it's another ring. Like last time. Properly done this time. Proper hard work. And who else to set the task to than you? The ring leader, so to speak. The thing is, one of the rich townsmen left his ring behind the last time he went to the baths for some wenching. Too drunk to see it, no doubt. And now he wants it back, and the baths deny all knowledge. Why not turn to the bailiff? Why not? Because he doesn't want anyone to know about his bathhouse visits. And the girls in the baths are wary of selling the ring in case the bailiff does start looking for it after all. So we'll make life easier for them. What do you say? No to se píš. S tím není nejmenší problém. Don't worry. You won't be left short. The ring's hidden in the chest in the bathhouse manor's chambers. Come right back with it once you have it. Goodbye. Tak. Teď si dáme trénink. I hear you're able to open locks without a key. Will you teach me how? Certainly. Tak. První úroveň. All right, but it'll cost you. Now, pay close attention. Tak, to nám sice moc nepomohlo, ale lepší něco než nic. Dáme to znova. Teď to jenom proklikneme. Pátá úroveň. All right, but it'll cost you. Now. Pay close attention. Teda, máme výřečnost, máme vylamování zámků. Dobrý, dobrý. Tak, můžeme kouknout rovnou na ty perky. Dovednosti. Vylamování zámků už na 9, to je super. Tak, opravář. V úspěšném vylomení zámku máš 20% šanci. Ne. Tak, v opilosti. Nebudeme opilí. Jasný. No. Bude asi ideální. Počkat, ještě jsem chtěl řešit věčnost. To je v základních vlastnostech, jasně. Neurozenej. Dostaneš ještě jednu šanci navrhnout novou cenu. Urozenej. Zatím řešit nebudu. Tak jo, jdeme vykrást další truhličku. A pak až se vrátíme, tak se naučíme vykrádání kapes. Jen dejchej, dejchej. Tak. Takže zase sundáme věci, díky kterým jsme slyšet, což jsou teda čapka, kápě, kukla, kiris, purpoint, ramena. Kavice si necháme.
Tak, v klidu otevřem. Vidíme, jestli tu někdo je. A je tu zrovna. Jo, já nic nedělám, hele, já nic nedělám. Jo, krásně naskočili šaty. OK, tak tudy teda ne. Tak to uděláme vychceně. Tak, mám to tudy. Tady na vršku by nikdo snad bejt neměl. Takže vybrakujem, co tady půjde. Tak, ten je docela drahej. Tohle je drahý. Ty ovice samozřejmě. Ten vybírá dál. Do prčic. Počkej, tady bejt ale můžu. Běž pryč. Jo, už jdu pryč. Tady nemám vlastně co dělat. OK. Wow, rychle pryč. Tam nemám vůbec co dělat. Tak běž pryč. Tak, zavři za sebou, nebo já ti zavřu. Tak. Jdem to zkusit nahoru. Tak, tady sice paní spí. A vypadá to, že by to klapnout mohlo. Pořád spíš? Pořád spíš, krásně. Tak. Vezmeme prachy. Teď to vezmeme tady vedle. Protože ten spánek vydrží. Pořád spíš, krásný. Tak, peníze, prsten a jdeme pryč. Máme ještě něco tam, tam vlastně už nic není. A teď musíme už hezky rychle vypadnout. Tak, no, myslím si, že to dopadlo relativně dobře, relativně rychlý. Ideální stav. Tak, odevzáme to Peškovi. Ale díky tomu, že jsme přetížený, tak hold, musíme zase pomalu. No ano, jak říkám, už to chce toho koně. Nazdar, Máchale. What kind of governor is Sir Hanush? Sir Hanush is a good lord. Things won't be the same when that wastrel Sir Hans takes over. Něco málo prokecáme. Sorry, Dave. What's life like in Rathai? We got sturdy walls and two castles to protect us. There's not many towns of that, and we've got everything we need here. We've got an apothecary, a swordsmith, an armorer. We've got a beautiful church and a fine alehouses. How do the Rathai folk get on with the refugees? Well, they have it tough, no doubt. But there's not enough room for them here. How much longer will they be living on our streets? Nothing good will come of this. What if one of them's brought the plague with them? Have you heard anything about the Cumans in Sigismund's army? Don't talk to me about that fucking rabble. A soldier was saying in the alehouse, them barbarians impale people on spikes, rape women. They hold nothing sacred, the filthy heathens. Tak. Are you the brawler who takes bets? Teď už to podstatný. I'm a Scalitz refugee, and I'd like to try my luck against you. Hang on, I know who you are. And I'll only fight you for silver, got it? Why for silver? Do I really have to tell you? Look at yourself, and then look at the others. All they've got to wager is their labor, but you, you've got coin. Are there any rules? Aye, a couple. Whoever lands on his arse or runs, loses. And no knives, axes, or any of that shit. You'll forfeit your wager for that, got it? No, tak pak tady budeme mít aspoň vedlejšák. Prvně budeme muset střískat tři chlapíky, a pak až Máchala. Tři nebo dva, teď se nejsem úplně jistý. Tuto pěstní souboje, takže sranda. A hlavně těžká pohoda.
Tak. Ale máme Peška. Tak mu odevzdáme úkol, přijmeme další úkol. Něco málo mu odprodáme, protože peněz moc nemá. Tak. Už jsme ho trošku zrujnovali. A zdar na zdar. Tak. I have that ring for you. Excellent. They'll be hopping mad at the bars once they find out. Here's your reward. And don't turn it all into drink. Hmm. Tak, ještě nějaká práce. For you? Always. A friend of mine asked me to help him get back some disputed land from his neighbor. And you've become an officer of the law, is that it? A likely turn of events. No. I'm pleased to say this is good old-fashioned stealing. There's a deed of sale for that land, not quite in his favor. So it would be a fine thing if it went missing. Jasně, není problém, všechno zmizí. Very well. Where do I need to liberate it from? From the bailiff himself. Ha! You should see the face you're pulling. I never said it would be easy. The deed is supposed to be on the rat house somewhere. On the table. Among the other parchments. You'll need to sneak in and then find it. I'll manage somehow. That I don't. Těžká pohoda. And you needn't doubt your reward. Tak. Prodáme, co máme u sebe. Alright. Let's see what we can do about that. Jak říkám, moc peněz nemá. Má ještě 200. Ale i tak bychom to měli zvládnout. Tak. Dáme ti ty pečený kachny, protože jíst je určitě nebudem. Takhle. A rovnou ti můžeme střelit i ten jeden stříbrný prsten. Tak, pěkný. To tebe můžem koupit. Můžeme od tebe koupit knížku za 8 pětek. A ještě, jestli se nepletu, jasně, za 166 mapa k pokladu. Nebudu to zatím řešit. Koupíme ji, až budeme umět číst. Tak. Přijmu to, vyřešeno. Tak. Kde máme Terezu? Ta nám chrápe. Have you eaten yet? Bylo to moc dobrý. Yes, it was very good. Did you bake it yourself? I did. I'm glad you enjoyed it. A jako víc nic? No, go away. Ty jo. Hezký. A koukám, že nám chceš chrápat. Jo no, nenaděláme nic. Ten ještě otevřít nejde. OK. Tak ještě zajdem líst tady dozadu. Ne, ne, ne. Kde je? Kde je mlinář? Kam nám zalez? Tady není. Tak si za barákem. Taky ne. Tamhle stojíš, no jo. Já tě hledám jak praštěnej. Tak, naučíme se kradení. Nebo vykrádání kapes. To je další zajímavá sranda. Would you teach me something about the milling craft? Like how to get things out of strangers' purses into your own? Aye, why not? You're handy enough. No doubt you'll master it. Come behind the mill where we won't be seen. I'll see you later. No, tak jdeme za mlejn. A jdeme se učit. Takhle dělej. Jo jo, pesane, ty budeš náš kamaráde. No dělej pešku. Tak, jenom kouknu. Máme tady něco zajímavého. Aha. Ani ne. Tník, tulák, cejch regáta. To ani tak ne. Tak, to použijem. 100% jíl bez jídla, ale to se mi nechce. Dáme průzkum. Tak, nevím proč to zavírám, když tam ještě chci chvíli něco dělat. Tak, výřečnost jsme už řešili, sílu už máme na 500, to je pěkný.
Tak, boj. Bojová zdatnost, bez zbraně, sečný zbraně. Omráčení. Jo, to jsou komba, tak to zatím řešit nebudem. Budeme řešit později. Tak, plížení. No, to by se hodit mohlo. Tak, kamelon by se taky mohl hodit. Takže naučíme se tohle a naučíme se tohle. Tak, ještě něco, údržba. Vypraný v oblečení. Aha. To vypadá dobře. Takže si svoje věci zase opravíme. Tak. Mistr. Tak. A boty. No, takže díky těm botám momentálně budeme moct běhat rychlejc, nebo spíš díl. To je fajn. Tak dělej pešku, by to trvá, tyjo chlape. To je hrozný. Tak, a jsme tady. I'll stand here and pretend I don't know you're there. You try sneaking up behind me without me seeing you and take something from my purse. First, you have to rummage in the purse. The longer you do it, the better chance you have of finding something valuable, but also of getting caught in the act. Once you've found something you want, you've got to pull it out, carefully, but fast enough so I don't notice. Try stealing my dagger. It's there, mixed up with other things. No, tak jdeme na to. Takže vlezeme hezky za něj. Jdeme ho ukrást. Tak. Krásný. That's the way. I hardly noticed you were there. I think you're ready to try it out for real. Best practice on drunks and sleeping folk, so you don't end up in jail before you even get started. Thanks, Pašek. No, tohle bude sranda. But I'll be having that dagger back now. Tak, ještě si rovnou uděláme trénink. Myslím, že by to mělo jít zrovna u něj. Jasně. Will you teach me how to pickpocket better? Certainly. Tak, začátečník. Alright. Zaplatit. A o trošičku jsme se zlepšili. No, a je to. Tak, ještě něco od něj chci, teď od něj nic nechci. OK lidi, vidím to tady pro konec dnešní epizody. Příští se pustíme do kecání s Terezou a vidím to, že už bychom se mohli posunout taky v hlavním příběhu. Tak jo, uvidíme se příště. Ahoj, ahoj.